Ahoj děti, jsme na straně nadepsané Š2 v prvním cvičení, kde se ještě podíváme na další interaktivní cvičení. Tak, co nás čeká tady? Co je na obrázku? Šípek. Rozdělte na slabiky. Šípek. Já budu diktovat po slabikách a vy mi to říkejte po písmenech. Ano? Ší. Pek. Výborně. Další slovo. Tak. Na slabiky. Dobře. A já budu říkat slabiky a vy písmena. Se. Šit. Výborně, složili jsme slovo sešit. Tak, pomůžeme. Še. Řík. Dlouhé. Výborně. A další slovo zkuste už bez mé nápovědy. Tak. Počkám a už očekávám jednotlivá písmena. Dobře, neslyším délku. Složili jste slovo košík. Dopis. Ano, dál, tohle je, a teďka po písmenech. Datel. Děkuji za nápovědu, složili jsme slovo jelen. Tak Agátka nás chválí, tak můžeme jít na závěrečné cvičení. Tak a teďka dobře poslouchejte. Vašek. Slyšeli jste slovo vašek? Rozdělíme na slabiky. Vašek. Nejdříve budu pomáhat. Va. A vy říkáte písmena. Šek. Výborně. Tak jdeme poslouchat dál. Šašek. Na slabiky. Ša. Šek. Ša. Šek. Výborně. Kolík. A teď už sami. Očekávám písmena. I. Ano, kolík. Složili jste slovo kolík. Kotel. Kotel říkal. Tak, písmena. Výborně, dál. Písek. P. I. S. E. Ještě. Vánek. Tak, slovo znělo vánek a já očekávám písmena.
A... Výborně. Já si myslím, že jsme nyní už opravdu prošli všechna interaktivní cvičení v prvním cvičení.